kámoši, ty mi to určitě budou závidět. Juhu, jedu. No, sakra, nefungují mě brzdy. A sakra, moje mývalovský superschopnosti zrovna zaznamenaly nějakou nebezpečnou aktivitu, ale ne. No, nefungují mě brzdy, nefungují mě brzdy. Musím nahodit ultrachlý mezičasový speed mode, kdy se ještě nic nehýbe. Jedeme. Já, tak mám tě. Nahodil jsem takovou rychlost, že se zastavil čas a je tak fajn být super hrdinou. Tak a můžem. Co to? Dobrý, nic se nestalo. Já žiju. No jasnačka, že žiješ. Zachránil jsem tě, já super hrdina. Však mě znáš, ne? Počkat, co? A kdo jsi? Já tě neznám. Počkej, jakže mě neznáš? Však já jsem přece jedinej mýval, který je super hrdina. To nikdo na světě jiný není. No a co Rocket Raccoon? Ale prosím tě, tady ze Strážců galaxie, to se vůbec nepočítá, není superhrdina. Tak a už jsi v pohodě. Kdyby něco, tak samozřejmě volej superhrdinu. Sice vůbec nevím jak, protože nemám telefonní číslo, ale víš jak. Hele, já mám takovou otázku, jo. Proč si říkáš mýval, když vlastně mýval vůbec nejseš? Hej, mám osundat. Jak nejsem mýval? Já jsem ten nejlepší mýval, však vypadám jako mýval a jsem ještě super mýval. No, to úplně není jako pravda, jo. Mývalové vypadají úplně jinak. Mají hlavu víc dohněda, kruj pod očima, ty nejseš mýval. Cože? Co to je za blbost? Já jsem úplně 100% mýval. Ach jo, nevím, jak ti to mám vysvětlit, ale prostě nejseš reálnej, jo? Já nejsem reálnej mýval. A tak jak ti mám dokázat, že prostě reálnej jsem? Já bych ti spíš chtěl dokázat, že reálnej nejseš. Tak schválně, zkus skočit z tamhle té budovy. Co, tak to samozřejmě zmáknu, hele, počkej tady a já to klidně zjumpnu. To je nějaká výzva nebo co? Miluju výzvy. Tak jo, jdeme to zjumpnout. Já mu prostě chci dokázat, že jsem pravej mývalos. A co bych jiný byl než mýval, že jo? Tak, tak, tak. Tak jsme nahoře a jsem ready. A, tak jo, tak jo, tak jo. Můžeš skákat. No dobře teda. Nevíš, s kým si zahráváš, protože já jsem super hrdina. Jo, Já jsem si to myslel, hodil si úplně placáka. No, protože mě prostě pořád blbnou super schopnosti. Já nevím, čím to je, ale trošku se obávám, aby mě jednou, aby mě jednou nepřestali fungovat. Ale teďka jsem ti dokázal, že nejseš pravej. Jakže nejsem pravej mýval, to snad s tím nemá vůbec nic společného. Skočil jsem ze střechy, no a dopadl jsem placáka. Jediný co, tak jsem ti dokázal, že nejsem super hrdina. No to teda ne, normální mýval by se úplně rozmázl, chápeš? No jasně, normální mýval, ale já jsem super hrdina, tak neotravuj. No a co když super hrdina nejsi, jo? Klidně ti to dokážu. Co? Tak teďka jsi naštval, jakže nejsem super hrdina? No, tak se dívej. Tak zamířit. Hele, neblbni, proč na mě míříš? Já jsem super hrdina, normálně si to ode mě odrazí, neblbni. No jak myslíš? Co sakra? On mě trefil do nohy. Hele, rychle mladíku, zavolej záchranku, jinak tady vykrvácím. A jak bys mohl vykrvácet, když ti neteče krev? To je pravda. Jak to, že mi neteče krev, ale bolí mě to? No právě, říkám ti, nejsiš reálnej. Zatím asi něco bude. Normálně mě střelil do nohy. I jako cítím bolest, ale žádná krev, to je divný. A proč mi pořád říkáš, že nejsem reálnej mýval? Protože reálnej nejseš, jsi prostě fake, chápeš? Já nejsem fake. A počkej, kde jsi vzal tu zbraň? Můj tačka je policajt a půjčil mi. Půjčil? No nějak tak, no. Tak tady někde tačka má tu zbraň, tak pomalu, ať mě nevidí. A to je paráda. Ještě si trošku dám, no. A já vím, že mě zakazují pít při službě, ale jak to mám zvládat, když tady je to samý stres. Tak pomalu, tačka je stejně na mol, takže to zvládnu. To paráda, já si dávám. Tak super, ještě, že tady mají vystavený ty zbraně, to si vezmu a teďka od co zdrhnout. Tak. Hele, synu, co ty děláš, sakra? Ty bereš tady zbraně? Tati, tak to není vůbec, já si jenom půjčuju. Dobře, tak hlavně vrať s plným zásobníkem, to je dobrá uha. Ach jo, proč jen taťka tak chlastá? Aspoň to mám hezky zdarma. Boží, co? Ty jsi normálně ukradl zbraň z policejní stanice? Ale to mě teďka nezajímá, mě spíš zajímá. Proč mi říkáš, že nejsem reálnej? No, myslím, že jsem ti to dokázal až dost, takže díky za záchranu a měj se, fejkovej mývale. No, asi na tom něco bude, ale na druhou stranu, jaký mýval mám takový ta exkluzivní a super merch. Ale stejně mi to nepomáhá, protože jsem fakt smutný. To mi jako chcete říct, že nejsem pravej mýval, že jsem fejkovej. A jak teda vypadá pravej mýval? Ach jo, to je život. No je to výška. A já se někdy asi trošku bojím výšek, ale stejně, když mi ta výška nic neudělá, tak co mám dělat? Ach jo, jsem z toho fakt smutný. To děcko asi řeklo pravdu. Nejsem pravej mýval. Možná to dává smysl. Jaký mýval má za hlavou ocas? Však to máš mít na zadku. Teďka jsem z toho úplně špatný. Ajajajajajajaj. Ten brekot slyším přes celý Bruheim. Buránku, Buríku, kde jsi, sakra? Co tady se kradě máma? Jungle, ježišmarja, nebo dolů. Ježišmarja, jsem se vybourala.
Ach jo, klasická máma. Ani ten buldozer nestačí. Mami, víš, co je na tom to nejhorší, když takhle se skočím, tak se mi vůbec nic nestane. Možná mi trošku křuplo v kolenách, ale to je úplně všechno. Na co si sakra stěžuješ? Dneska mi nějaký malý děcko řeklo, že nejsem pravý mýval a já se přece prezentuju jako super mýval. Jo, jo, to je divný. Ale normálně bych ti s těma problémama poradila, ale sama nevím. No, super, mami. Tak já fakt jako nevím, jak to vyřešit. Nevíš, kdo by mi třeba mohl poradit, jak se stát pravým mývalem? Jo, ty bys chtěl všechno reálně, chápu. No tak snad víš tu osobu, která ti vždycky se vším pomohla, ne? A co seš ty, že jo? A vrál. Au, prosím, už duchla. Myslel jsem dětka, dědulu. Aspoň budu v klidu, vypadni. To je nápad, mami. Však dědula přece, ten mi vždycky pomáhá a už jsem dlouho u něj nebyl na návštěvě. Tak já se za ním stavím a zeptám se, jestli by ze mě nemohl udělat lepšího mývala. No, alebo prostě mývala, teďka jsi taková spíš jako smrdutá, chlupatá koule, chápeš? Dobře, mami, valím tam, tyjo, díky za info. A můžeš teda buldozerovat. Třeba bys mohla zbourat tamhle ten barák, stejně úplně k ničemu. Tak jo, valíme za dědulou. A by the way, ještě než se dostaneme k dědulovi, tak bych vám řekl docela důležitou informaci, na kterou jsem zrovna přišel. Říkal jsem, že tyhle props, tady ty věcičky už nově jdou na silnici, ale teďka jsem zjistil, a někteří jste mi to psali do komentářů, že je to trochu jinak. Na silnici se dá přidělat jenom tahle věcička, jo, protože to jsou silniční věci. Ale když si dáš třeba plot, tak plot prostě nefunguje. Já tady klikám jak šílený, ale nefunguje to. Takže na silnici tady přiděláte jenom ty silniční props, což je trošku jako nuda, ale dobře, zvládneme to. Na druhou stranu tady ta sprška je prostě ideální. No nic, valíme dál. Já už jsem tady, tak jo, valíme k dědulovi. Počkat, to je nějaký divný. Všech tady není. Dědulo, vždycky přece je v obyváku. To je prostě jeho klasický spot. Třeba jsem ho někde jako pořádně neviděl spát. Co to sakra? Ej, čau, když si teďka mě jako by něj už, jo. Ahoj, ahoj. A já tě hňojím, chápeš? Ježišmarja, pane bože, dědulo. To je nějaká tvoje nová aktivita, nebo co? Že to tady posíláš do keře. Jo, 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 čau, když si, to je moje pajádičková. Ej, co potřebuješ? Já vím, že pořád tě jako využívám a že něco potřebuju, jo, ale nevím, jak ti to říct. Prostě chtěl bych být reálnej mýval, protože tohle prej jako reálný není. Já? Jajněj, co ti žaby poští, a čo ještě mám jako dělat, tu už po mně chceš trošku moče, nevyšíš? Ty jsi jediný, kdo mi může pomoct, protože nikoho jiného neznám. Ach jo, no dobře, šejdeme se u nemocniče a je večer, jo, nikdo to nesmí vědět. Večer se sejde, no dobře teda, přijde mi to teda divný, kolik tam mám teda být? V 7 večer tam buď, jo, a pozor, bude to nebezpečný. O, klasika, snad teda ze mě uděláš pravý omývala, děkuji dědulo, měj se. A jo, měj se, džongesi, o, show začíná, konečně zač budu v Čišu akče. Ach jo, tak kde je ten dědulo? Už tady čekám docela dlouho a on zase. Dobrý dědulo, kde seš? Jo, mi děkuji, že jsem si ještě nabíjel ek nějakou běžku, chápeš, ne? No dobrý, teda chápu. Hele, co budeme dělat v té nemocnici, protože tam ještě je doktor. Já si myslím, že mají zavřeno, jak jsem teďka doštěníme. Si děláš srandu, dědulo, ne? A kam potřebujeme přesně jít? Jo, potřeba bychom je jako byste už tak jengenu, chápeš? Ježišmarja, dědulo, tak se tam prostě prosníkujeme, ne? No to je nápad, ček, já jsem byl za války, za té první světové války. Agent. To už vládneme, tak jdeme. Tak jo, dědulo, to mě zajímá teda, jak to zvládne. To už je hlavně pomalu, jo, teďka čumí do počítače. Ježíš Maria, to si nás jako fakt nevšimne. Ajaj, já jsem si asi pšouka. Dobrý den, co si přejete tady u nás v nemocnici? Hele, tady se musíte když tak objednat, nejlépe jako zítra, jo, teď už je večer. Sakra, dědulo, jak se dostaneme na ten rengen? No, paní doktore, my bychom jako by potřebovali na rengen, chápete? No, tak to samozřejmě upřímně nechápu, protože nemáte nikdo nic zlomený, jo. A sakra, dědulo, potřebujeme mít asi něco zlomenýho. Ještěčka, chápu. Omluvte mě, za chvíli jsem zpátky. Co, dědulo, co blbneš? Banžaj, to děje já. Au, šupnu to pořádně, že jo? Já si někdy říkám, jestli ten dědula je jako mentálně zdravý. Pane doktore, já ještě jsem si zlomil ruku, no má úplně zlomená. To jsi jako fakt kvůli téhle akci, jenom kvůli mě dědulo zlomil ruku. Já si ještě někdo má nudím, to mě baví. Aha, no dobře. Pane doktore, můj děda má zlomenou ruku. No dobrá, tady tím pádem teďka vás tedy ohlašuju na rengen. Půjdeme se na to podívat, jestli to nemáte zlomené. Vidíš, džongeši, a pokračujeme. No, super. Jú, takže tedy jako si mám šednout, jo? Ano, tady to je teda ten rengen a džongl si vás požádám, ať odejdete. No dobře teda, hele dědulo, neříkal jsi, že to tady někde je? Jo, je džongeši, musíme se už bavit. Jako to doktora? On je fakt šílený. Já vám to tady ještě nastavím, tak můžeme... Au, co to? Máme to. Au, jak jste to nastavili, sakra, teď já to ještě nemám, to je bolest. No, dobrý dědulo, a co my? Přeskočte jengen, tašky tě míšnost a já ti tady budu řežá johiky. No, dobře teda, a tak. Samozřejmě všichni známe tady tu skrytou místnost a teďka dokonce se
tady ještě dá otevřít skrytá místnost, jestli nevíte, je tam skrytý skalpel, ale my jdeme samozřejmě tady. Takže ale samozřejmě kdo neví, tak tady dole je pod stolem celkem cool tlačítko. No a to samozřejmě asi děda myslel, tak já to zmáčknu. Tak, o, dobrý, jsem tady. Mama, co tady jako sakra, co tady mám dělat? Vy tady nic není. Já koukám, že Jongis už tam je. Show začíná. Teď už to jenom zapnou, tak a pajáňa. Měl by to doufám fungovat samozřejmě. Co to? A sakra, a co se tu děje? Cítím se totálně divně. Co přišlo? Už mi zase dobře. Ale jsem pořád ten stejný Jongis. Já jsem chtěl být normálně reálný mýval, asi to nevyšlo. No nic, tady ještě někde by mělo být to tlačítko. Já už jsem tady strašně dlouho nebyl, takže si nepamatuju, kde je, ale myslím si, že by měl být někde na začátku nebo na konci těch stolů. Tady mám to. Tak, teď už se jenom teleportuju. Budeme muset asi vymyslet jiný způsob, jak se teda stát normálním mývalem. Já nevím, já se pořád cítím stejně. No jo, zase to nevyšlo. No nic, půjdu za dědulou a zkusíme vymyslet jiný plán, co už. Už se rozednívá, takže jsem ani jako nespal. Snažil jsem se, abych byl normální mýval a nepodařilo se mi to. Já se na to fakt vykašlu. Dobrý, no. Krásný rozbřesk. Tohle prostě na tom Brugavenu miluju. Hej, dědulo. A kde je sakra? Co? On už tady jako není? To mi ještě řekni, že já se tady někde teleportuju, nevím co, on šel jako spát. A to snad jako není pravda. Doufám, že jako fakt nespí. Tak jo, když nebyl v nemocnici, tak bude na gauči taky není. Dědulo, kde sakra seš? Co? Já jsem se tak vyšpínkaj. A dědulo, sakra, vstávej, potřebuji pomoc, nevyšlo to. A kdo mě tě budí? Co však já? Čo, on už to beští? Máte nějakou žbíjaň? Běž ode mě, fuj, já tě odpráškňu. No dobrý dědulo, konec té srandy. Já jsem přece chtěl být reálný mýval a nevyšlo to. Jak jako nevyšlo? Podívej se, šaká do Žičadia. Nebože, Džongy, si to šiští. Já jsem fakt nejlepší tady výzkumník. Ono tu jako... Džongy si, vstávej. Dědulo, takže se to jako podařilo. Já jsem mýval. Už to tak bude. Mohl bys mi třeba někdy za to zapratit. Co ti na to? Dědulo, to já mám extrémní radost. Takže jako teďka nemám oblečení ani korunku. A to je to, že jo, protože to mývalové nenosej. Já mám i ocas. A já mám ocas. No, samozřejmě, pajáňa. A říkaj, či vypadně, než to tady zašmedíš mývajovinou. Ty hnedka se půjdu pochlubit mámě, ta bude koukat, jak vypadám. Takže jsem už pravej mýval. Nevím teda, jestli mě budou fungovat super schopnosti, ale to nevadí, protože konečně jsem mývalos. Tak jo, nahazuju ultra rychlej speed mod, konečně domů, že jo, jedeme. Ale ne. Takže mě jakože už takhle blbly super schopnosti, ale tím, že jsem teďka reálnej mýval, protože reální mývalové nemají super schopnosti. Sakra, já mám i drápky, já mám nové drápy na nohách. Vypadám úplně jak trouba. Předtím jsem teda vypadal líp. Napište mi to schválně do komentářů. Už jsem zase tady. Teďka máma si myslím, že bude šťastnější, že konečně má doma mývala. Hej, mami, jsem doma, koukej na mě. Co to za hnusnou zablešenou bludu? Rychle, Kanu, já ho odprásknu. No, dobrý, mami, konec srandy. Všichni jsem ti přece říkal, že jsi mý mýval, ne? Pravej. A co to sakra? Vypadni ty zablešená obludo. Tak ty šmejde, teďka tě odbouchnu. Co to sakra? Ne, mami, hlavně klínek. Já tě odbouchnu, šmejde. To mě jako máma nepoznává. Mami, já jsem Jongis. Já se nemůžu schovat do dřezu. No jasnačka, ty jedna hnusná obludo. Ne, mami. No, přeskoč to, tak od rychlou suprchám. Dělá si ta máma srandu. Vypadni odsud, sakra. Rychle volám deratizátory. Nebo co jsi vlastně volá v takovém případě? Něco, co tady vyčistí tady ty hnusný zrůdy. Ona mi řekla zrůda. Teď já jsem konečně chtěl vypadat normálně. Dokonce mám ocásek na zadku a ne na hlavě. Já nevím, zatím si prostě budu muset najít nějakou. Kde vlastně byly mývalové? Jako v popelnici, ale tam já se bydlet nemusím, ne? Ach jo, kde se teda uchýlím? Ano, to je pan deratizátor. Našla jsem tu velkou obludu. Vlezla mě do baráku, zabijte ji. Prostě děkuji, nashledanou. No, tak jako přál jsem si, jak jsem reálnej mýval, tak to mám fakt se vším všude, že jo, aj s popelnicema. Ach jo, počká, ten malý kluk přece mi říkal to, co jsem samozřejmě zachránil, že mám být mývalem. I já ho musím najít a to okamžitě. Je to děcko, takže samozřejmě, když hledáte děcko v Brugavenu, tak je to docela jednoduchý. Teďka to neradím samozřejmě těm, co unášejí děcka, ale tady máme hřiště, určitě bude tady. Ale zlato, vidíš to, co já? Tady běhá prostě nějaký zvíře. Oči, když vypadá úplně stejně, jak tohle hnusný zvíře na plakátu. Dívej se na to. Hledá se. Paráda, dokonce tady je i odměna. No, jestli tam je odměna, tak ho dostaneme. A tak kde seš, kluku? Počkej, někdo se tam houpá. Tak, hele, klučino, zachránil jsem ti život, takže mi dlužíš teďka. Ty mě vlastně nepoznáváš, to? A co to je za pesty? Jdu s tou pomoct. A sakra, mě prostě nikdo nepoznává, kromě děduly. Hej, kluku, uklidni se. A, papa, ty mě vidíš?
No samozřejmě, že tě vidím. Hele, to jsem já, co tě zachránil. Ty jsi říkal, ať jsem mýval, tak jsem se snažil jako stát se mývalem a takhle jsem dopadl. Ty ale to jsi docela chlape v háji, ne? Proč jsem jako v háji? Tak jako celou dobu jsi mi říkal, ať jsem pravej mýval a když už jsem, tak jsem v háji. No, protože jsi teďka smrtelný, jsi pravej mýval a to znamená, že můžeš umřít. To je pravda. Ne. Počkej, jak to myslíš? No, mývalové jsou slabí, nejsou super hrdinové. To ti jako mohlo dojít, ne? No, ale mě už tak blbly super schopnosti, ale no, má asi pravdu. Teďka, když někdo trefí, tak se kulka rozhodně ode mě neodrazí. Když spadnu z výšky, tak je po mně. No, tím pádem hodně štěstí a vypadá to, že tamhle ti už asi po tobě jdou. Je na tebe totiž vypsaná odměna. Co? Tamhle je, vidím ho. Já taky. Na něj. Sundáme ho. No, sakra, děláš si srandu. Oh, ne, svišti tady kolky, bacha, netrefíte toho malého kluka. Dělej tudy. Vyskoč, nahoru, nahoru. Ach jo, to asi musela zavolat máma, ale to snad měla pochopit, že jsem jungles, ne? Tudy, nahoru. Ach jo, tohle je v háji, co budu dělat? To je fakt hrozně těžký být reálnej mýval. Já už chci být zase normální. Navíc jako mít červený oči a být tak tmavej. Já nevím, prostě radši jsem ten krásný bílej s modrýma očima, ne toto. Tamhle je. Co řekneš na tohle? Tak teď už stačí jenom... Au! Co to? Mně fakt normálně teče krev, děláš si srandu? Normálně krvácím. Tak ty jedna hnusná obludo, je po tobě. A sakra, tohle je zase co? Hele, počkej jo, to je snad moje odměna, vypadni odsud. Aha, chlapci, jak vaše odměna? Já jsem ho viděla první, takže mi ho navalte. Ještě se o mě všichni poperte, kdo mě první odpráskne. Já jako nevím, jestli vám to dochází, jo, ale teďka mluvím jako mýval, to zapoznáte, ne? Hele, taky se vám zdá, jak kdyby s náma se snažil komunikovat, ale mývalovině prostě nerozumím. Sakra, oni mi už ani nerozumějí. Tak tohle je konec. No nic, ale bude prostě nejlepší, když ho odboukneme zároveň. Dostaneme třeba všichni odměnu. A tohle je konec junglese a toho pravýho mývalovskýho. No teďka naopak, počkej, co to zase mi začíná třešit hlava jak tak, když jsem se stával mývalem. Co to sakra? Kde to sakra jsem? A proč je to tady tak reálný? Normálně vidím motýly. Reálná voda, to je úplně něco jiného než Brugamer. Tady jsou dokonce ryby. Tak tohle je úplně jiný level. Ty krásno taková. Proč je tamhle nějaká věž dokonce? Ale ne. No, ne tak rychle. Mě to teleportovalo taky. A sakra, on jde jako po mně. Ale ne, dělej junglesy. Teďka jsem reálný jungles, takže bych měl mít nějaký půdy sebezáchovy, ne jako mýval. Proč je tady dokonce nějaká trasa, šipka? Dělej tudy. Zastav sakra. Kde je teďka další trasa? Nějaká džuzna. Co to? To nikam nevede sakra. Jdeme dál, dělej. Musím jít k té věži. Už tě skoro mám. Ale ne, on jde fakt normálně po mně. Tohle je normální fakt reálný les. Úplně vypadá hustě. Jsou tady aspoň nějaký dveře? Prosím. Jsem úplně zmatený, běhám tady v kruhu. Už jsem zase u té věže, do které se teda jako asi nedá dostat. Haha, a mám tě. Ne, prosím, nedělejte to. My se jakoby úplně asi nerozumíme. Já tady vlastně nemám co dělat. Už to zase na mě najíždí. Co to? Dobrý, už jsem zase tady. Tak co, už vypadám normálně, ne? Počkej, ty předtím jsi vypadal úplně jak mýval. Teďka jsi docela v pohodě. Já nevím, tak jo, jako nemáme odbouknout. A počkej, kde je tam ten třetí? Vy tady s tebou někdo byl. No, ten mě naháněl, asi tam zůstal, ty jo. Každopádně mě asi můžete už nechat jít, ne? Vidíš to taky? Však má ocas, má dokonce dva ocasy. Ale ne, to jsou asi nějaké ještě nedostatky. Ještě mi to nedojelo, navíc kde mám kápě. Hele, možná mám lepší nápad, co s tím uděláme. Tohle bude paráda. Ale nechte mě, odhoďte ty zbraně, sakra. Já teďka nevím, jestli jsem smrtelný, anebo jestli už mám super schopnosti a nechci to úplně zkoušet. Já to nám vydělá prachy, jdu do toho. Pojďte blíž, lidičky, pojďte blíž, uvidíte něco, co jste ještě neviděli. To jako za mě tady budete vybírat prachy, já nejsem žádná atrakce ani cirkus. Jako vypadám trošku jinak, jo. Ale to snad neznamená, že mě tady normálně zavřete. Mami, co budu dělat? Ty jo, to vypadá suprově. Hele, klidně si vemte peníze, chci vidět víc, já chci vidět víc. Říkám, tohle nám určitě vyvdělá balí. Ach jo, no, tak to vypadá, že si tady chvilku pobudu. Doufám, že mi ten ocas teda jako zmizí. A nevím, co teda bylo lepší. Jestli je lepší, když vypadám jako super mýval, anebo jako normální mýval. A co se vlastně stalo s tím chlapem? Pomozte mi někdo, já jsem tady sakra zůstal. Kupujte si junglesův merch.